Čus, to je Švrika a dnes je Švrika z dalšího Minecraftu s Martinem. Ahoj. A dneska tu máme $1 million explosive, takže dneska budeme craftit to nejlepší TNTčko, co vůbec v reálu Minecraftu jde udělat. Já vím, že jsem dělal spoustu různých mod review na nějaký určitý TNTčka, ale na 100% už to úplně totálně vidím, že to nejlepší TNTčko odsud bude daleko lepší než prostě tam z těch různých. Takže jdem se to vrhnout, to tady zapnem. It has been a while since I have seen you too. I guess you do like me after all. Well, let's see if you can make a $1 million explosive. No, not the TNT again. Just a throwable explosive. I will start you off with the $1 explosive to help you out. Okay. Takže máme dynamit. Krása. A kam teď? No má tudy? Jo, nice. Okay. Vůbec reálně nevím, jak to teda jako reálně funguje. Podle mě přepok... dobře. Tak prej nic. Nic jsem neodpálil, škoda, ale tohle. To by možná mělo jít, hele. Schválně. Ježiši, ne. Kámo, ono to bude po jednom. Kolik to potřebujeme? Potřebujeme, jo, dva kompresovaný kobly, jo. Paráda, úžasný. Tak jo lidi, než to tady uděláme, tak samozřejmě pokud se vám bude video líbit, hoďte určitě na 100% like. Jo, když tady bude 800 likeů, tak to bude fakt parádička, natočíme příště nějaký zase další kraftění, protože tohle to bude dát dlouho, teda jako co si budem. Kolik máš těch koblů? 6. Já mám taky 6. No potřebujeme prostě stack celý, no, jednoduše no. Mám 8 tečko. A pak potřebujeme gunpowder a dva kompresovaný dirty. Což reálně dirt teda fakt nevím, kde teda máme sebrat. Mám teďko, jo tady kámo, hej, vedle je dirt. Vážně jsi to hodil úplně někam do hajzlu? No možná, hele, takže cobblestone mám 9, což bude stačit na jeden kompresovaný. Jo, já mám 11 na 100 pro. Bože můj, to bude tak nadlouho. Hele, nebo tak dobře, ty běž, ty Martin, dělej ten dirt a já jdu se kouknout na ten gunpowder, protože to by mě celkem zajímalo, kde se dá sebrat gunpowder. Maximálně, že hodíš TNTčko na creepera, ale kde sakra najdeš creepera tady, já tady koukám, zatím creepera teda vůbec nikde nevidím. Dole potom máme teda možnost teda jakoby to craftit, je tady potom i compactor, ten už jsem tam teda rovnou hodil, tady jeden kompresovaný blok máme. Haló, kde pak seš? Creeper, boha, tady nikde fakt není, kámo. Kámo, potom půjdem do nedru, dokonce. Nice. Ale teda... kdyby mohl být creeper. Já tady fakt nikde nemám. To je fakt divný trošku, ne? Jo, ještě pod náma, počkej, tady budou mobky. Jo, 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 tady jsou spavnery. Do not enter creeper pit. Jo, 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 jsou tady creepři, ale bohužel teda nic se nespavnuje, takže budu muset asi počkat, já schválím, TNTčko na ně. Ah, aha, pěkně. Ale kámo, jak tohle to chceš sakra udělat? Jo jasně, ty tomu... What the fuck, kámo? Počkej, na něj no, hele, hop. Cípni. Kámo, co to je za hantění creepera, boha? No dobrý. No aha, ani z něj nespadlo, co? Jo. A nebo to můžeme dělat takhle z dálky možná, jakože odstřelovačka, víš co? Takhle? Můžeme odstřelovat creepery prostě z dálky. O, nebo hází to pod ně. Sakra. Nevadí, počkej. Ha? O, dobrý, mám dva. Kolik aspoň něco, potřebujeme 5 do háje. A jinak ten dirt... to staklo? Ten dirt nemáš? A dirt mám 11. O, nice. Kam to bys to fakt staklo? Nice. Dobrá práce. Možná nejjednodušší by bylo zkusit zabít možná, jestli se ti to nestakne. Nebo já nevím. Ne, už to mám zpátky. Dobrý, já bych si říkal, že neříkej mi jako tohoto takhle. Že by se to takhle podělalo do háje. Šu, mám 7 tečku momentálně. 8, ještě jeden dirt a už jdu hezky za Martinem dolů, tak to bude fajn. Dobrý, tak šup a jdu dolů. Hej tudy, sem. Kolik máš? Mám jeden kompresovaný a cobblestone a 11 dirtu. OK. Pojď sem nahoru, rychle. Sakra, oni oba dva. Ale, už mám 4 gunpowdery. Takže ještě jeden. Ne. Jsi takový, jo, tak, umři. Chceš umřít? Dělej, umři do hajzlu. To je hrozný s tím, co je tam ten vzadu. Už? Jo, kámo je mrtvej, jdu tam. Prosím, prosím, dobrý, já mám 6, instantně utíkám odsuď. Je další, díky.
Máš zač. A můžu to konečně udělat, no díky bohu za to teda. Tohle byl teda celkem porod s tím jedničkovým teda no. Jinak máš i ty kompresovaný, jsi říkal, viď? Jo, počkej, dirt tam, jo, dobrý, i tak ten, já ti to hodím. No, i ten kobl dobrý, díky. Tak já to tam teda dám dohromady a konečně budeme mít teda TNTčka normální. Teda aspoň já v to doufám, že to budou teda normální TNTčka, ale uvidíme, takže schválně takhle, bum, a je to. Well done, you made the $10 explosive. It can mine more stuff now and has a larger explode radius. Yes, větší radius. Takže iron a coal tím můžeme ničit. O, dobrý. A teď jenom kde je iron a coal? Coal je dole tady, jak jsme tam byli. Ten můžeme rovnou, hele, jak zavodíš. Ale tady je iron. Nice, hodím sem, takhle hezky mezi to, to by mělo se zničit, ne? Ne, se zničí jenom jedno, aha no. Tak ber když tak iron, koukám, že jak já je teda 100 dolarová explozivka, tak potřebujeme jeden, teda takhle, 3, 4, 5 těch koulů, takže já naberu koul a potřebujeme dva bloky ironový, no ty krásu, no tak to bude hustý, no. Ale dostaneme kámo za to granát. Takže to bude pěkný, to bude pěkný. Ok, mám 5, to by mělo stačit, ještě něco potřebujeme na to, aby jsme to teda vypálili. Takhle sem to hodit, to by mohlo zničit obě dvě, ne? Ne, zničit se jenom jeden, to si jak srandu ze mě. Na to, že to říkali, že to má velký rádius, to teda moc velký rádius nemá. A jdu sem. Říká, že i ten menší nemůže prostě ničit ty ostatní, ale jo počkej, ono to instantně vypálí ten iron. To je cool. Hele, tak já ti hodím iron. A já jdu na creepery ještě znova. A nebo na ty, na kobly. Spíš asi na kobly, protože kobl máme mít zase další dva bloky, takže kompresovaný, že jo, takže to bych chtěl prostě předělat. Dobrý, kámo, teďko to je taky úplně easy. Tam hodíš a bez to zniží skoro celý. Takže teď otázka, kolik toho ironu potřebujeme? Potřebujeme dva bloky. Dobrý, mám 3. Nice. Já jenom tady, protože furt ještě stále čekám na ty creepy, než se spavnou, protože mi tady... dobrý den, pane. Vybuchni u něj, prosím. Aha, no, tak nic, no. Tak ještě znova, prosím. No, sláva. A že by z něho padnul gunpowder? Fakt jako s těma creeperama to je strašně dlouho. No, pěkně, prosím. A, dobrý gunpowder, děkuji. To je, jak kdyby si prostě lovil s hunting riflou. No, no. OK, hele, 5 a můžeme to teda dát dohromady. Máš bloky? Jo, to musím kompresovat mám 3. Ještě. OK, tohle. Musím říct, že teda ten dirt s tím koblem to je úplně jednoduchý. Jo, díky. Takže tohoto tam dáme dohromady, šup sem, tyhle ty dva a už jenom ten koul takhle a dole tyhle ty... Sakra, takhle, kurňa, takhle, raz, dva a jeden tady ten dirt. Dobrý. You made the $100 explosive. You can mine more and the blast damage has increased. Nice. Takže máme granát, což je 100 dolarovka a udělala se nám, tady ukázala se nám tisícová. Ty kráso, kámo, my musíme do nédru. A sakra. Co to tam ale sakra je, to vypadá, jak kdyby to byla nášlapná mina, kámo. Ta tisícovka. Vidíš to? Možná, že to bude nášlapná mina? Hele, uvidíme. Pojďme zjistit, jak se sakra můžeme dostat do nédru. Možná, zkus tam hodit ten granát. Aha, jenom jsem vytěžil uhlí. Nevadí. No, tak dobře, granátem to teda nezapálíme. Jo, počkej, máme flint and steel, kámo. Pamatuješ, že jsme to tehdy nemohli taky jednou udělat takhle? Ale on se nám ten flint and steel se nám hodil má do inventáře, my jsme byli dementi. Taky dobrý, no, dobrá práce. To pamatuju tehdy, to bylo hrozný. Tak jo, jdem na to. Co nás tam teda čeká, customizovaný nether samozřejmě zase. OK, nice, tamhle máme vidry, na ty mám tady teda teďko asi kašlu. A rovnou asi jdu sebrat prostě, ho, kámo, cože? Teď to bouchá nějak rychle. Nemusíš čekat půl hodiny, nech se to udělá. To je fajn. Kolik toho potřebujeme? 4, 8, 12, 16, 16 těch... A sakra. ...kvarců. Takže Martin možná bojuje. Proti pomoc. Sakra, bych se uměl trefovat, boha. Zap to! Jo, mám hlavu. Nice. Mám dvě hlavy. Máš nějakou ještě, nebo ne? Nemám hlavu, ale mám kvarc. OK. Já to už asi možná teďko nepotřebujem. Potřebujeme teďko momentálně zase samozřejmě gunpowder, takže skvělý. Pojďme zase hantit gunpowder a potřebuji ještě lapis. Ten nevím akorát, kde on tady teda jako byl. Ten byl... Tady je, aha, on je všude, možná tady. Tak nice. Lapis by neměl být problém. Martine, vezmeš ještě iron zase? Jo, takže iron potřebujeme. Ještě taky, no. Toho ironu tam potřebujeme zase dva bloky, no. Je, lapis mám za chviličku taky na dva bloky.
To vybouchne, to škoda. Tak lapis mám a já jdu teda zase na Gunpowder, no. Úžasné. Všichni jsme šťastní, jo. Přesně tak. Tak, spavně se, dobrý, ha. Jeden před ním. Dobrý. A teďko to fakt jde, protože fakt víš, kdy to přesně vybuchne. Takže to můžeš hodit před něj a ono to fakt u nich vybuchne, což je fajn. Jo no, teď už to aspoň funguje. Přesně tak. Tak, super Gunpowder, kolik mám? 5. Potřebuju 6, no tak super. No tak ještě chviličku, no a tady další. Dobrý, chcípni. Ještě jeden. Dobrý, tak kolik mám? 7, to stačí. Na 100% to budeme potřebovat i potom, ale nevadí. A já jdu ještě na kobl s dirtem, protože toho potřebujeme taky hromadu. Mám 2 dirty a jeden kobl, no a potřebujeme všechno po 4, takže to taky instantně tam hodím. Podle tím granátem to bude ještě daleko jednodušší než předtím. Předtím se to tam hodil, jako zničilo se to skoro celý. A teď to tam hodím, protože se zničí. No, vlastně skoro většina se zničila, dobře. No. Tak to je cool. To je fakt jako jednoduchý jak sviň. Na dvakrát, hele. Jeden, dva. No skoro na dvakrát. Tak a je to. Takže kolik to potřebuji? 28, to už by mohlo stačit, ne? No, já už tam jdu. Martine, ty jsi to rozbil. Jo. Normálka. Takže okay. Teď potřebujeme iron bloky. Jo, super. Já myslím, že máme asi všechno ještě lapisový, jo? Lapis. Vypadá to, že máme úplně... všechno hodím tobě. Okej. Okay. Vypadá to, že fakt, že máme úplně kompletně všechno, takže jo, já to musím do většího zase. Tak jdem na to. Jak to tady takhle teďku tam poházím a to by mělo podle mě stačit. Tak, tyhle ty dáme do rohu. Tyhle ty do těch druhých rohů. Lapis do prostředka, iron do prostředka a všude jinde gunpowder. Tak, kámo, ne, to jsem vážně tak blbej, mě chybí jeden gunpowder. Skočíš tam prosím tě? Jo, mám 2 gunpowdery. Nice, tak mi to prosím tě hoď, já to tam má, hodím jeden, stačí jeden. Ať hodím všechno. Dobře. Boom, a je to tam. $1,000 explosive is looking cool. These recipes are getting big. Okej, okay, tak kámo, ona to není šlapná mina, nebo... Počkej, jak to, že mám jenom jedno? On je to ARM procesor. Ne, protože já už jsem to dostal. Aha. Od tebe. WTF? To je C4, jakoby, no. Ne, to je ARM procesor. Jo, počkej, to je z takového toho seriálu, ne? Ne, to bylo zase něco jiného. Huh, okej. Okay. Nepokoupil narážku. Nevím. Nevadí, nicméně další crafting by měl být o tom, že bychom měli dělat nějakou zase nějakou bombu, něco takového. To už by mělo dávat ještě daleko větší damage, takže to jsem zvědavej, ale... To budeme dělat už až příště, protože to zase bude crafting jak sviň na hrozně dlouho, takže věřte mi, dneska jsme toho udělali dost. To bude všechno a uvidíme se příště, zatím, čus. Ahoj.